Táčí to? Jo, už asi jo. Tak odjíždíme. Neodjíždíme, máš pod nohy nahoře. Jo, dobře, takže takhle. Úplně dolů ty nohy dej. Dolů nohy dej. Tak, hlavu zakloň, bradu si dej sem. A očima sleduj to lano. Jo? Natáhni nohy. Tady si dej tu druhou ruku. Nohy natáhni. Trošku natáhni nohy. Tak, jdem. Hop! No, to s doučkem.